nejsem že Šeptám, protože si dnes budeme povídat o tom nejmenším ze všech. Tak, aby ho nevyplašil. Ale nenechme se mílit jeho titěrností. Když chce, může to být pěkný divoch. V tomto díle se budeme věnovat a tomu. A začneme od A, tedy od antiky. Asi nikoho nepřekvapí, že již staří řekové, ti teda snad mají prsty ve všem, Tušili, že se hmota skládá z atomů. Teorii, podle které nelze hmotu dělit do nekonečna, představil Leucipos z Milétu, neboť podle něj na nejnižší úrovni existují již nedělitelné částice. Ty označil slovem atomos, což znamená nedělitelný. Demokritos z Abder myšlenky svého učitele poupravil. Podle něj existuje nekonečné prázdno, v něm se pohybuje nekonečné množství atomů. Ty jsou od sebe odděleny a liší se tvary, velikostí, polohou i uspořádáním. Nicméně toto byl spíše filozofický koncept než obor opírající se o poznatky přírodních věd. Brrr. No tak, no tak, nečerti se démo. No, no těch poznatků tehdy ještě nebylo mnoho. A myšlení lidí také nebylo zralé na to, aby někdo tuto filozofickou domněnku propojil s vědeckými důkazy. Vždyť toto celé se odehrálo teprve v pátém století před naším letopočtem. Proto trvalo velmi, velmi dlouho, než tuto teorii opět někdo skříšil. A stalo se tak vlastně včera, tedy přesněji řečeno počátkem 19. století, kdy John Dalton, britský vědec, přišel s představou, že všechny prvky se skládají z neviditelných atomů a jejich kombinací vznikají chemické sloučeniny. Pro jednotlivé prvky zavedl soustavu symbolů, pomocí nich dokázal znázornit i jednotlivé látky. Toto označování se však neujalo. Naopak moderní chemické označování prvků má na svědomí švédský vědec Jens Jakob Berzelius a od roku 1811 se používá dodnes i když s malou změnou. Pro počet sloučených atomů se používal horní index, zatímco dnes používáme dolní index. Ono, ono, ono je to tak hezčí. Díky technickému pokroku mohl anglický experimentální fyzik Joseph John Thomson provést v roce 1897 pokus s katodovou trubicí, při kterém objevil částici ještě menší než atom. Elektron. Za tento objev získal v roce 1906 Nobelovu cenu za fyziku. A vlastně až objevením elektronů začaly první dohady vědců nad stavbou atomu. Významným mezníkem na cestě k objevení protonu, kladně nabité částice, je rok 1899, kdy novozélandský fyzik Ernst Rutherford objevil dva typy radioaktivity. Alfa, kladně nabité částice, a beta, záporně nabité částice. Díky tomuto objevu pak mohl provést pokus, kdy částicemi alfa ostřeloval zlatou fólii. Bum! Prásk! Tímto pokusem Rutherford dokázal, že se atom skládá z těžkého jádra a nicu, neboli obalu. Okolo jádra obíhají záporně nabité elektrony, podobně jako obíhají planety okolo slunce. Rutherford také stanovil správnou velikost jádra vzhledem k atomu a to, že jádro má 10 tisíckrát menší průměr než atom. A jen pro úplnost neutron, třetí elementární částice atomu, která se také nachází v atomovém jádru, objevil James Chadwick v roce 1932. Myšlenku vycházející z nové kvantové teorie předložil dánský fyzik Niels Bohr. Tvrdil, že veškerá energie je z atomu vyzařována i pohlcována v nedělitelných balících, takzvaných kvantech. Elektrony obíhají atomové jádro v různých soustředných energetických hladinách. Když elektrony pohltí energii, ta je vybudí a elektrony přeskočí na vyšší hladinu. Při přeskoku na nižší hladinu dojde k uvolnění právě o nich balíků neboli kvant. Takže vyzařovaná energie má spojitost s přeskoky elektronů mezi těmito hladinami. Podle této teorie se vytvořil v roce 1913 takzvaný Bohrův model atomu. Atomové hrdiny ve vedlejších rolích jsme si představili, tak teď se vrhneme na hlavního představitele. Atom se skládá z atomového jádra. V jádru se nachází neutrony a kladně nabité protony. V atomovém obalu se vyskytují záporně nabité elektrony. A pokud jste si doteď mysleli, že jsou tyto částice nejmenší, tak omyl. Dnes už víme, že protony a neutrony se skládají z ještě menších objektů kvarků. Než kvarků, ale kvarků. V jádru je soustředěno 99,9% hmotnosti atomu. Jádro má, jak už jsme si řekli, 10 tisíckrát menší průměr než celý atom. V tom případě většinu atomu tvoří jeho obal, což je skoro prázdný prostor, takže vlastně takové nic. Ovšem, když vám na nohu spadne taková hromada niců, třeba v podobě cihly, tak to je nic moc. Aby nám atom držel nějak pohromadě, musí na něj působit nějaké síly. A nejsou to síly jen takhle dajaké. Jsou to zároveň i čtyři základní síly celého vesmíru. Za prvé, gravitační síla, i když ta je na atomové úrovni zanedbatelná. Za druhé, elektromagnetická síla. Tak působí na protony a zároveň na elektrony, které udržuje v obalu. Za třetí to je silná jaderná síla. Síla zodpovědná za to, že protony a neutrony drží pohromadě a tvoří tak atomové jádro. Tato silná jaderná síla může za to, že fungují jaderné elektrárny a bohužel i jaderné bomby. A nakonec za čtvrté slabá jaderná síla. Jako jedinou ji cítí všechny částice atomu, ale u mnoha typů atomů se moc neprojevuje. Může však za jeden z typů radioaktivity radioaktivitu beta. Na úplně jiné úrovni, ale této síle vděčíme za to, že slunce svítí tak, jak svítí. Protože hraje rozhodující roli na počátku řetězce procesů, v nich se na slunci přeměňuje vodík na helium a uvolňuje se energie. Atom je vlastně takový nezaměnitelný otisk prstu každého prvku. Různé druhy atomů se liší počtem částic v jádru. Prvek je pak v periodické soustavě prvků charakterizován protonovým číslem, tedy počtem protonů v jádru. V dnešní době už dokážeme s atomy dokonce manipulovat. V roce 1989, ano, byla sametová revoluce, ale to teď neprobíráme, tak se ještě soustřeďte. V roce 1989 spatřil světlo světa nápis IBM, vytvořený z 35 atomů ksenonu. Vytvořil ho, jak jinak, jeden ze zaměstnanců IBM. Možná za to dostal i nějakou tu prémii. Tento převratný krok manipulace s atomy je důležitý například pro rozvoj nanotechnologií. Tak, a tím máme tu obrovskou titěrnost, zvanou atom, za sebou. A já si teď jdu na několik mnoho, mnoho, mnoho atomů lehnout, abych si to všechno srovnal v hlavě, samozřejmě.